piču. Já nevím, máme předem přestupovou čáru. Já až někdy nějací policajti. Ale tady je přerušovaná. Tento film je inspirován skutečnými lidmi a událostmi. It's all about humanity. Píčo, hej, já bych do ní normálně najel, vole. To není normální tohle, to fakt, vole. Sorry, jako no. Jsem zapomněl odbočit. Tak to je dobrý píčus, ale. Ty píčo. Proč na něj nezatroubil, vole? No jasně, jdi do něj. Dej mu, šurákovi. Dobrá červená. Dobrá, vole. Už jde po něm, vole. Teď si popovídaj, vole.
pes? Nebo to je páv? Prdele. Páve, běž pryč. Šup. Páve. No tak. Tut. Zmiz. Vole. Jseš pirát, ale... On a new adventure.